Lubomír Brabec a Jaroslav Svěcený, dva hudební virtuózové a dva hudební nástroje, kytara a housle. Milovníky klasické hudby potěšilo Mohelnické kulturní a sportovní centrum, které připravilo koncert těchto umělců tady v kostele svatého Tomáše Beketa. Kdy přišel u vás ten moment, když jsi si řekl, teď začnu hrát na housle? Začal jsem 5,5, ale ten moment přišel asi tak v těch 12-13 letech, kdy mě to přeci jenom po určitý takový tý raně pubertální krizi chytlo opravdu hodně a velkou roli v tom sehrála historie houslí, protože já jsem vyrůstal v Hradci Králové a narodil jsem se tam a tam je houslařský rod pilařů a děda mě tam vodil a mě začaly nesmírně vonit ty laky. Takže se přiznám, že jsem tam nejdřív chodil trošku víc čichat, takový malý feťáček tam chodil, mě to tam fascinovalo a pak mě starý pan Pilař začal vypravovat o houslích a o historii, teď jsem je viděl rozebrané a to musím říct, že byl obrovský zážitek, takže housle jako historický nástroj, jako nový nástroj mě fascinuje a bude fascinovat dál a já si ho můžu tím pádem ověřit, jestli je to pravé, není to pravé, no a ještě vedle toho na to můžu hrát. Jak vlastně vznikala spolupráce s houslistou Jaroslavem Svěceným? My už s Jardou hrajeme strašně, strašně mnoho let, takže já už si ani nespomenu, jak jsme se k sobě dostali, ale už jsme udělali spolu velkou řádku koncertů. Vy sám, pokud se nemýlím, jste také začínal jako houslista. Netáhne vás to někdy naspátek k houslím od kytary? Ne, vůbec ne, protože samozřejmě jsem začínal jako každý správný muzikantský dítě na housle, protože každý dítě by mělo hrát na housle, nebo aspoň na klavír, nebo třeba aspoň na tu flétničku, ale prostě měl by dostat základní muzikantské vzdělání, ale ve 13 letech už jsem potom odešel ke kytaře. V médiích jste prezentován kromě jako skvělého houslisty také jako propagátor vážné hudby. Jak se v dnešní době propaguje vážná hudba? No musíte ji propagovat čím dál tím víc, protože samozřejmě to, co se týče úplně základního školství, tak je to opravdu velmi individuální. Na některých školách ta hudební výchova funguje dobře, někde takřka vůbec a ono je o to, aby vůbec ta mladá generace dostala informaci o tom, že něco takového je. To znamená, že já dělám různý pořady, různý programy. Zvu na různý pořady mladí lidi. Samozřejmě, že vedu taky různé houslové kurzy. Zrovna včera jsem jeden vedl v Praze a v Brandýse nad Labem. To je úžasný, když vidím, že ty mladí lidi mají zájem a ty to pak šířejí dál. Je to částečně osvětová činnost, to nepopírám, ale pokud to nebudeme dělat, tak si myslím, že by ta klasika byla opravdu popelkou a to bych si opravdu nepřál. Plné sály jsou důkazem toho, že popelkou není, ale musíme proto taky samozřejmě něco dělat, nejenom sedět doma a cvičit. Jak vlastně vznikla spolupráce s Lubomírem Brabcem? Tak my se s Lubošem už známe obrovské množství let a vždycky na sebe myslíme. Pro nás spolu si zahrá, protože každý toho máme hodně. Je vždycky svátek, takže já si ho zvu na festivaly, kde mám možnost pravidelně vystupovat. Lubomír mě zase zve na své akce, když potom si spolu někde zahrajeme mimo to, tak se na to vždycky těšíme, protože se dopředu na to připravujeme. A Luboš je fajn kluk a je to člověk, s kterým si rozumím, takže je to taky ještě o těch lidských faktorech a myslím si, že to je taková pohoda a že v rámci té pohody taky spolu jezdíme. Jarda je bezvadný, spolehlivý, vždycky přijede včas, všecko, co si domluvíme, tak vždycky všecko platí. Jaká byla dnes atmosféra tady v Mohelnici? Tak já jsem tady po několika desetiletích, takže já jsem nadšený, že jsem sem vůbec mohl přijet, že jsem byl pozvaný. Kostel je nádherný, akustika vynikající. Já jsem rád, že taky přišlo tolik lidí a že je skvělé, že si přišli poslechnout klasiku Paganiniho, že jsme tady hráli Schuberta, prostě krásnou muziku a Sarasáteho a ta atmosféra, bylo vidět, že si to lidi užívají a to je důvod, proč taky člověk sedne do auta a jede takovou dálku, aby opravdu se s těmi lidmi setkal, protože já si myslím, že dneska je moc důležitý, aby fungovala ta komunikace, aby se lidi setkávali, aby to nebylo opravdu jenom přes Facebook, přes Twitter a přes všechny ty výdobytky techniky, což je taky fajn, ale my jsme tvorové společenští a já mám pocit, že jsme si to tady dneska asi užili všichni, já jsem si to teda užíval dostatečně. Tak Mohelnice má krásný kostel. A
měl jsem radost, že bylo úplně plno a že byly standing ovation, což je vždycky takové příjemné a myslím si, že to bylo velice krásné a jsem rád, že jsme ten koncert tady udělali a bylo to hezký. Závěrečný potlesk zaplněné kostelní lodě byl důkazem toho, že koncert těchto dvou umělců se opravdu povedl. A Mohelnické kulturní léto dále pokračuje. Sledujte plakátky, protože Náměstí svobody v brzké době opět ožije. Šimon Čvůb, Mohelnická televize.